To znamená, potřebujeme minimálně 2,5 gramu leucinu v jídle k tomu, aby jsme stimulovali mTOR a maximální syntézu bílkovin. Tak čus lidi a vítám vás u dalšího videa. V dnešním videu bych se rád pobavil o PCAčkách. Neustále na mě vyskakují videa našich předních influencerů, který tvrdí, že to odvrátí vlastně katabolismus v kalorickém deficitu. A pořád okolo sebe vidím lidi, kteří si je prostě sypou do potravinového shakeu spolu s proteinem a myslím si, že to má nějaký praktický efekt na startování anabolismu. Jo, většina lidí, který znám, je využívají naprosto zbytečně, řekl bych, že s nulovým efektem, ale samozřejmě neříkám, že je to totální jako trash ve všech situacích. Takže právě proto bych to chtěl trošku detailněji probrat a říct si, jestli nějaká situace nebo styl stravování, a při kterém suplementace BCAAčkama může být benefitní, ať už pro budování svalů nebo pro nějaký antikatabolický efekt. Takže prvně si pojďme probrat ten mechanismus, jakým způsobem tohle vlastně funguje. A víme, že existuje nějaký určitý spektrum aminokyselin, to znamená, máme 20 aminokyselin, 9 z toho je vlastně esenciálních, který musíme vlastně získat z jídla, jo? Protože tělo je nedokáže vlastně nějak vytvořit, a potom máme 11 neesenciálních aminokyselin. A každá ta jednotlivá aminokyselina má následně svoje určitý specifický efekt. To znamená, ať už na startování růstu svalů, produkce kolagenu, syntéza různých neurotransmiterů a x dalších věcí. Jo, a mezi BCAAčka se řadí tři esenciální aminokyseliny, to znamená, je to leucin, izoleucin a valin. Podle novodobých studií se ukazuje, že izoleucin a valin jsou prakticky irrelevantní. Jo, takže jediný reálný efekt pramení právě pouze z leucinu. Jo? A funkce leucinu je taková, že aktivuje enzym zvaný mTOR a mTOR je proteinový komplex, který se nachází vlastně ve všech tkáních našeho těla a mTOR obecně stimuluje růst. Jo? Ať už růst svalů, nebo třeba i růst třeba nádoru. Jo? mTOR je stimulovaný v každé části našeho těla trošku jiným signálem, konkrétně třeba ve slinivce, v játrech a v dalších orgánech je citlivější na celkový množství přijímutých kalorií, na sacharidy a následně vlastně na glukózu, ale právě ve svalech je exkluzivně stimulovaný právě leucinem. Jo? Takže leucin je primární spouštěč a syntézy svalových bílkovin, což je proces, při kterém vznikají vlastně bílkoviny sloužící k opravě poškozených svalových vláken při cvičení, což následně vede k anabolickému procesu zvanému hypertrofie, o což se tady vlastně všichni snažíme. Jo? Samozřejmě nechceme mít celý život neustálou aktivaci mTORu, jo, protože to stimuluje, jak jsem říkal, růst všech tkání, to takže prostě i těch, který prostě jako nechceme, ale je to hlavní mechanismus, skrz který získáváme vlastně svalovou hmotu. Jo. To znamená, tady neřeším dlouhověkost, mluvím čistě o maximálním potenciálu pro budování svalů. To znamená, potřebujeme minimálně 2,5 gramu leucinu v jídle k tomu, aby jsme stimulovali mTOR a maximální syntézu bílkovin. Takže pokud nedosáhnu hladiny 2,5 gramu leucinu, neprobíhá aktivace mTORu a tím pádem nebudu svaly. Jo? Myslím, že spousta lidí tohleto nikdy neřešila a proto mi přijde celkem nápomocný tady to prostě zmínit. A to samozřejmě neznamená, že pokud přijmu samotný leucin nebo samotný BCAAčka, kterých je leucin součástí, tak budu svaly. Jo? Leucin sice aktivuje mTOR, ale pořád potřebuju vlastně všechny esenciální aminokyseliny k vytvoření té nové tkáně. Jo? To znamená, potřebuju dostatečné množství bílkovin, jo, abych mohl budovat svaly. Jo? Ale samozřejmě zároveň potřebuju leucin k tomu, abych aktivoval mTOR. Takže je to v úvozovkách, jak když leucin otvírá nádrž od auta, ale pořád tam potřebuju natankovat fyzicky to samotné palivo, abych mohl jako jezdit. Jo? A tady se právě dostáváme k tomu, že pokud přijmu přibližně 2,5 gramu leucinu, což třeba v kontextu syrovátkového proteinu v 30 gramech je nějakých 11% leucinu, což vychází cca na 2,7 gramu, tak jsem aktivoval mTOR, maximální syntézu bílkovin, a to znamená, že pokud si do toho shakeu přidám třeba 50 gramů BCAAček, tak nezískám absolutně žádnou vyšší aktivaci mTORu a vyšší syntézu bílkovin. Jo? To znamená, reálně je mi to fakt jako úplně k ničemu. Jo? Dost pravděpodobně prostě pokud cvičím a jím dostatečný množství bílkovin skrz živočišnou stravu, jo? To znamená přes den, já nevím, někde kolem třeba 1,8 až 2,2 gramů bílkovin na kilo, tak přijímám i dostatečný množství leucinu, jo? Protože leucin vlastně v živočišných zdrojích se pohybuje kolem 8 až 9%, takže třeba ve 150 gramovém stejku mám naprosto dostatečný množství leucinu, jo? Nebo třeba v, já nevím, 200 gramovém řeckém jogurtu, jo? Zase naprosto dostatečný množství leucinu, jo? Což znamená, že suplementace BCAAčkama
nebo samotným leucinem bude mít prakticky nulový efekt, pokud přijímám dostatečný množství kvalitních bílkovin. Jo? To je můj názor, který je podpořený studiema, a to znamená, že u většiny lidí to bude fakt jako naprostý vyhazování peněz. A to samozřejmě znamená i, že i v kalorickém deficitu nemají skoro jako žádný efekt. Jo? Pokud vyloženě nejedu třeba nějaký dlouhotrvající tréninky bez příjmu jídla. Jo? Takže za mě jediný reálný využití BCAAček nebo spíš samotného leucinu vidím u stravování, jako je vegetariánství nebo veganství, skrz který nejenom, že mám problém s příjmem jako adekvátního množství bílkovin za den, ale zároveň právě s přijmutím adekvátního množství leucinu, jo? Protože rostlinní zdroje obsahují jako velmi nízký množství leucinu. Jo? Třeba, nevím, třeba v sojovém proteinu ve 30 gramech máme 1,9 gramů leucinu, což znamená, že potřebuji přijmout minimálně 40 gramů tohodle proteinu, abych budoval svaly. Jo? U konopního proteinu je to 900 mg leucinu. Jo, na dávku. To znamená, že opět potřebuji přijmout nějakých 70 gramů tady toho proteinu, abych obsáhl vlastně to potřebné množství leucinu k aktivaci mTOR. Jo, spousta lidí, já nevím, si ke svačení namaže rohlík s arašídovým máslem, ale nejenom, že v arašídech je nízký množství bílkovin, ale zároveň k tomu, abych dosáhl jako stimulaci skrz leucin, bych potřeboval obrovský kvanta toho arašídového másla. Jo, takže obecně rostlinní bílkoviny mají mnohem horší vlastně aminokyselinový spektrum a nižší biologickou dostupnost. To znamená, že v celkovém kontextu je při tomhletom stravování mnohem složitější budovat svaly. Jo? A právě v tuhletu chvíli si myslím, že leucin nebo vlastně celý BCAAčka mají smysl suplementovat. Jo? V tuhletu chvíli to opravdu dokáže mít reálný efekt, protože i skrz menší množství bílkovin dokážu aktivovat mTOR a nepotřebuji do sebe cpát prostě 70 gramů nekvalitního proteinu. Jo? Takže tohle byl můj názor na BCAAčka. Vím, že většina z vás chce vidět jako hlavně hormonální content, v kterém rozhodně budu pokračovat, ale chtěl bych obsáhnout i určitý suplementy, za který si myslím, že lidi vyhazují prachy a nebo je prostě nesprávně využívají. Jo? Takže pokud vás zajímá podobný obsah, hoďte mi odběr, nebo třeba napište do komentáře, jaký video byste chtěli vidět příště. Každopádně se mějte. Čau.